Starostové pardubických městských obvodů ustavili své kolegium. Mělo by zastupovat obvody na celoměstské úrovni a dosáhnout lepší komunikace s magistrátem. Starostové zároveň vystoupili proti záměru odebrat městským obvodům výkon státní správy. Pardubický kraj má první případ nákazy chřipkového viru H1N1. Jeho výskyt signalizuje blížící se nástup chřipkové epidemie. Vir byl potvrzen u dítěte z Pardubic. Průběh jeho onemocnění je hladký, bez komplikací. Po Pardubicích začínají jezdit vonavé autobusy. Ve vybraných vozech budou vonět aromatické přírodní směsi převážně citrusových vůní. Dopravní podnik tímto způsobem zkouší jako první v republice zvýšit komfort cestování.